Oh shit. Yes. Wow. Ale tak to je přesně pro nás. Yeah. Aha, poslední večeře. Asi tak, no. Dobré, perfekt. To už někdo použil, přiznajte se. Takže Janí, ty slavíš svátek nebo, nebo narozeniny? Nebo máme výročí? Nebo... Máme výročí, Vildo. Máme výročí. Máme výročí našeho prvého potkání. Přesně jsem mala chuť teraz na cukor. Jo? Mhm. Oh, to jste ji napekla? Jo, jasně. To si můžem dát? Jo. Víš, co, víte, co musí Janka vypít, aby nadýchala 2 promile? 2 dny nic. Dobrý. Ať žiješ dlouho, ať si stále mlad a nech si stále taky perfektný a úžasný a trpělivý partner. Jení, kež bych mohl říct stejná slova. Čau. Na zdraví. Na tak. Zdraví. To je taky můj finalista. Boris. Poznáte sa už viac ako 10 týždňov. Milak. Imituj svojho tanečného partnera na tréningu. Olíš si lakeť. Dávam pozor. ale si. Takže jako, tohle bylo dobrý, ale jako tu ruku víš a jako ten rám ti strašně padá, jako. Jako já jsem už takhle tam, jako ty tu ruku na mě tlačíš a já už jako neudělám ten záklon. Nepřeháněj! Jako, toto si hovorila tento týždeň. Ne, ty vole, ne! No vůbec. Janonku, šli jsme to nejméně 100krát. Byl to, včera jsme si to prešli 2krát, no vždy ti říkám, už to musíš umět, ne, Janinko, ne. Dáme to. Já si myslím, že já musím do toho divadla a dáme to. Já si myslím, že, no, počkej, a myslím, že postoupíme. A myslím, že, dáme to, já nevím. No a teďka ten krok je tady, no dobře, tak Janinko, tak to zkus. Hovor plynulo minutu o krávách. Povedz pudl, prdl, půder, 5krát po sebe. Kráva. Pudl, prdl. Slovenské zvěra. Pudl, prdl. Které žije na poliach. Pudl, prdl. Lůkach. Pudel. Jsem ráda, že tančíš. Pudel, prdel. V družstvách. Pudel, prdel, půder. A svojím životom obohacuje aj náš jedálniček. Pudel, prdel, půder. Dávám mlieko. Pudel, prdel, půder. Dávám radost. Pudel, prdel, půder. Puder... A ty řekni 333 stříbrný stříkač, jak stříkal přes 333 stříbrný střech. 333 stříbrný stříkač, jak stříkal přes 333 stříbrný střech. Slovenským farmárom a domácnostiam, ktorí ju s láskou a starostlivosťou opatrujú. Aký nejlepší vtip poznáš? Ale... to je otázka přesně pro tebe. Tak já ti povím. Tak. Ide sušené hrozienko na motorke. Nie tak rýchlo. Máš vtipnú príhodu s niektorým z účinkujúcich? Ne. Janionku, jaký je rozdíl mezi kolem a psím lejnem? Žádnej. Šlápneš a jedeš. Přesně tak. Když jsme vlastně postoupili do finále a čekali jsme, kdo postoupí další. Ano. A oznámili Janku Kovalčíkovou. Tak ona měla ten svůj taneček tam na parketě a co už kamera nezabrala, tak je, že ona naběhla prostě do toho green roomu. Ano. A vyskočila na mě úplně, že nahoru, nohy okolo pasu prostě. A říkám, to je tak lehká, to není možný. To jsme tam chvilku tak obětí, ona byla fakt jak miminko, hrozně roztomilý, veselý. Zatancujte so šiškami čaču, které dá Ďurovčík 10 z 10. Na stole máš šampáňu s názvom Elixír chvál z vinárstva Ďurovčík. Aha, dobré. Odprezentuj ho jako nejlepší someliér. 2, 3, čas, 2, 3, ronde, 2, 3, výkop, ča, 2, 3. Křížení. Představujem vám Elixír chvál z vinárstva Ďurovčík. Síte plné tóny? Ano, 10. Jo, až takhle. Dobře, jasně. 4. A za to, že jsme vo finále, patří velká vďaka aj vám, milí diváci, protože jste nás sem dostali. Chceli bychom se vám vážený... Popřát krásný výrok. Vážený. Těšíme se a moc děkujeme za vaši přízeň, že jste byli s náma. A za to, ako se za nás bijete. A nielen za nás, ale za každý ten pár. Že ako... Ako krásně nás obhajujete v očích těch ostatních. Je to velmi, velmi pěkné a vážím si to. Děkujeme. Je tady hezké na tom Slovensku. Na zdraví a na vás. Nechte nás vyhrát.